dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Tohle je sice zábavný pořad, ale musím začít vážnou věcí, a to je v rámci výročí našich výsadkářů, kteří zabili zločince Heydricha, tak se jim odhalil pomník takovej na Klárově, což je hezký. Ale propukla hned diskuze, jestli je hezký ten pomník a jestli je hezký to místo a jestli to takhle může být. A je pravda, on je to problém, to veřejné místo, to je nás všech, čili měli bychom vlastně o tom prostřednictvím nějakých výběrových řízení a soutěží rozhodovat vlastně všichni, tedy ne všichni, ale ty komise, pak zas oni to rozhodnou a znáte to, jako to bylo s knihovnou pana Kaplického. Všem se to líbilo, kromě Klause, a byl z toho Bengál. Na druhou stranu, to, jestli se to někomu líbí nebo ne, vždycky individuální a subjektivní, tak výtvarníci se z toho hroutějí některý, že to je minulý století a podobně, to místo, že není vhodný, že se to bude muset přestěhovat. No, já bych řekl, důležitý je, že takový hrdiny, jako byli tihle výsadkáři, kteří zabili Heydricha, to tady dlouho nebylo, a dokonce i v kontextu druhé světové války takový hrdinové se jen tak někde neviděli a nenašli, čili měli bychom k tomu mít velkou úctu. A druhá věc je, to radši tedy tenhle ten pomník, který se někomu líbí nebo nelíbí, než 25 let vůbec nic. To mně přijde lepší. Pak mám druhý problém, že se tomu pořád říká atentát. To je takový český zvyk, zejména v médiích, že se přejímá terminologie zločinců, protože atentát to nazvali gestapáci, ale byla to poprava. Poprávu byl popraven ten člověk. Oni to dělají i dneska. Píšou politický podnikatel. To je něco jako panenská prostitutka. Neexistuje politický podnikatel. Nebo se zlodějům říká lobbysti a tak dále. Takže to si myslím, neříkejme atentát, říkejme poprava. No a druhá věc, ta už je moderní. Koukal jsem, že si stěžují hospodský, že mladí lidi chodí do hospody a koukají do mobilů a do tabletů a píšou, on 3-4 hodiny čumí do tabletu a dá si 2 piva. Jako žádná útrata. Tak já to jednak vítám, že se jaksi snižuje spotřeba alkoholu, a možná se ty lidi vzdělávají. A druhá pravda je, no to je konkurent dneska. Vy, když si s někým sednete, tak on má možnost buď se bavit s váma, nebo koukat na web. Když jste zábavnější, tak on se bude bavit s váma. Nebo ona. Když ne, tak bude čumět na web. A já to znám výborně z rodiny, protože já, když si sednu tady se synama a s dětma, všichni čumějí na web.